Pineka. Dřevěné stavby své pomocí. Montovaný dřevěný dům Roberta je lahůdkou pro milovníky moderní architektury a pohodlí. Na 110 metrech nabízí 3 bohatě prosklené ložnice, které můžete využít pro svou rodinu a hosty, nebo je přeměnit na kancelář pro práci z domova. K nim náleží i 3 koupelny a šatna se snadným přístupem z hlavní ložnice. Velký hlavní obytný prostor je ideální pro stolování a zábavu. Toto uspořádání a jednopodlažní konstrukce jsou skvělé pro rodiny s dětmi i starší osoby, které by měly problém s každodenním zdoláváním schodů. Pro maximální pohodlí je dům Roberta standardně dodáván včetně izolačního materiálu k zateplení stěn a podlahy. Tepelnou izolaci je možné vložit do prostoru mezi stěnu a vnější obklad. Hledali jsme nějakou firmu, která postaví rychle a nějak smontovaně barák. To bylo na klíč, své pomocí bych si netrhl, já teda ne. Líbí se mi na tom to, že to bylo brzo vlastně postavený, mohli jsme se brzo nastěhovat. Tu se kopaly základy na barák i na bazén zároveň. Jo, tady jako já potom přijela firma a takhle tam šoupli ten bazén. Když se poprvé koplo, tak jsme vlastně za 3 měsíce se stěhovali. Jo, my jsme se nastěhovali a jediné, co se dodělávalo, že se tady terén. To jsem dělal já, to jsme dělali asi sami. Já jsem měl dřív dům normálně zděnej, ale samozřejmě doba jde dopředu, samozřejmě jsou taky nároky na teplo, na elektriku a paradoxně my jsme vlastně se sem nastěhovali v zimě. Tady v tom dřevníku ten tu nebyl a měli jsme, já nevím, 2 metry dřeva. Hele, ty krbovky to vytopí. My vlastně jsme to čerpadlo za ty 3 roky, co jsme tady, jestli běželo dohromady 8 hodin, tak je to hodně. To říkám, jsem se už potom rozhodl všechno dělat ze dřeva. Bylo to všechno. Jo, protože já beton nemám rád, protože v tom dělám, mě to nelíbí. Jo, musí si to koupit člověk, který bude opravdu vědět, že ho to bude bavit, ale prostě ten barák se stal koníčkem. Takže jo. Jo, je to životní styl už dneska. Jo, pro nás třeba jako pro rodinu.